Takže čau, dívejte to do všeho dílu hru Pančka, já jsem Jakub, tady je 17. díl a tady v tom díle budeme objevit tady to Rusko, kde se nacházíme, kdeme se, co je tady dál. Jo, ale můžeme tady cvičit na hrazdě dokonce před barákem, tak to je jako docela libový, hned vedle koberce a ledinova, tady je asi taky další cvičení. Jo, to je něco jako kladivo, akorát tady máme prostě dřevo a mlátíme prostě jenom jen tak jako do kmene. Taky dobrý. Tady taky bude nějaký cvičení, to zatím zkoušet nebudeme, protože cvičit nechci. A jako docela bych, co je to tady vlastně, jo, tam budeme boxovat taky, viď. OK, ale docela bych šel jako někam, nevím kam. Nechci tady jenom trénovat, to je pěkně divný teda jako. A zatím tady nevidím žádnej. Zatím tady nevidím žádnou prostě cestu, kde by se mohli jít, což je docela divný jako. Já myslím, že tady kliknu a budu moc někam odjet, nebo já nevím, na těch saních. Asi musíme říct Pavlovi, aby ty saně trošku potáhnul. Počkej, musím si popovídat, viď? No jsem ready, jako. Ha, takže budeme bojovat proti nějakým poetovi, prej. Alex Treaty. To neznám. Nějaký asi moc, ne moc známý poet. Ale dostane na prdel. To je jako na pohodu, no a potom tam už bylo asi silnější v tom Rusku. Ale tady to dáme na pohodu, to jako jsme nemuseli ani posilovat nějak moc. Ale tam si medvěd dokonce nějaký polární. OK, tak to jsme moc nedali, ale to je jedno, to se pěkně to. To se ještě změní. Jestli nás porazí, tak to nechápu, ale neporazí. Už padá na zem a teď bude padat pořád, takže. No, přesně takhle. Asi takhle jako bude padat, no. Spadnu třikrát za sebou. Prostě jednou spadne a budou padat pořád, jako takhle to prostě bude a je. Jak si mi řekneš. Jo, hele, a vyhráli jsme něco, nebo jakože dostali jsme nějaký. Takže bychom tady mohli něco dát. Půjdeme asi do těch basic skills, aby jsme mohli potom do toho Way of the Turtle. Což potřebujeme good sneakers. A to si asi dáme jako no. Jo, dáme si to. Co je vlastně v tom Way of the Turtle? To je prostě, to jsou panče. OK. A bloky no. A to, tohle se mi moc nelíbí teda jako tady to. Tam doufám, že nemusím jít. Čekej, kde je to, co my chceme? Ne, to je v... Jo, Meat Runner, takže to bude tady. Takže na to potřebujeme Energizer. A to je jaký na nic, takže asi půjdeme prostě na ten Headbutt a prostě na Hardbox potom, no. Ten Hardbox si myslím, že by se ani nepoužil a ten Headbutt asi taky ne. No a to uvidíme, že jo, když tak to můžeme zkusit, ale jako nevím, počkej, co je tady vlastně napsáno. Dává to docela dobrý damage a zmenšuje to šanci na oponentů v blok, anebo dodge 25%. OK, tak to jako docela ujde, no. Jsem připravený bojovat. Ale on bude připraven až za pár dní, takže to je jedno, takže jdeme cvičit. Takže vypadá to tak, že je to takový bootcamp tady. Zatím to vypadá, že budeme prostě cvičit tady na hrazdách a prostě venku, nevím proč nevezmeme nějaký triko nebo něco. Ale jako OK, no. Jo, na jedné ruce to dáváme, jo. Na levačce. A co na pravačce, kámo? To jako ne. Tak, steroidy si tady kupovat už nebudeme moc, takže to jako chci vidět, jak to uděláme. Samozřejmě peněz máme dost. A myslím, že se potom vrátíme zpátky do toho města, až to tady porazíme všechno. Což bude asi za hodně dlouho, protože tady chvíli asi pobudem. Každopádně potom určitě budeme muset jít zpátky do toho města, protože tam máme ještě hromadu věcí neotevřených a máme tam hlavně nových příležitostí teď, co bychom mohli dělat. Takže si myslím, že by nás ta hra o to nechtěla připravit. Ty jo, tak to je libec, ty jo, to tady řežu prostě. Na pána, řezač. Řezník tady, nějakej. Tady nemáme už roje, no ten je mrtvej, takže ten nám už nemůže pomoct. Tady s nějakou motivačkou, nějakou motivační řečí. A máme furt vlastně zlomenou tu nohu. Takže cvičení na nohy prej teď není tak super. Ale tady nic na nohy stejně není, takže ono je to nějak jedno. Ne, protože tady prostě nemůžeme někde dělat třeba dřepy nebo něco. Třeba tady s nějakou kládou na zádech nebo takhle. Jo, ale už máme hlad, takže jdeme sníst ten boršť.
Jo, remesný zboršť. Jo, ale on to dokonce dělá den co den, tak to je dobrý. Piroušky taky dělá. Počkej, počkej, tak počkej, co dávaj piroušky? Jo, to si dáme taky teda. Ať to máme naplno, nebo skoro plno. A jdeme sem třeba. No, easy, takže to je takovej bootcamp prostě, aby jsme jenom cvičili, fajtili, jedli a to je všechno. Pracovat nemusíme, protože jídlo on nám dělá denně. To je docela dobrý, no. To asi financuje Don, nebo nevím. Takže ani mě to jedná, mám dost peněz, takže když tak bys to i zaplatil sám. Jinak teď je velká šance, až se vrátíme do toho města, že nám bude chtít někdo okrást, protože máme 220. Takže dostane na prdel tentokrát už. A třeba dostaneme i ty prachy zpátky, když ho potom porazíme, protože předtím nám vzal fakt dost. Vzal nám už asi tak v přepočtu 400. Jo, tam utíká někdo před tím medvědem, no tak OK, my tam k tomu medvěda klidně budeme rozjebat, jako to mi nedělá problém. Tak jako zase stejně budeme bávat, to je myslím úplně jasný, že bychom ho tam dali. Vím, že potom budeme fightit proti nějakému medvědovi, to tam i někdo psal a pak jsem dostal ještě na Steamu. Na Steamu jsem ještě pak dostal nějaký achievement, ne achievement, dostal jsem takovou tu kartičku tradingovou na Punch Club a tam byl nějaký Teddy, takže jako oni mi to spojili sami, dalo by se říct. No, myslím, že už jako to stačí. Ne, ježiši, ona to zase spadlo, tak to není moc dobrý tady cvičit tady jako. Ale už zase udělal další, on dělá dva borště a tři piroušky snad denně, nebo já nevím prostě. Tak si jíme dva, ať to tady trošku, jež, tak to jsem nemusel, to bylo zbytečný. To bylo trošku zbytečný. Teď dáme zase tady bench. Ne, tak asi nedáme, tam jsme totiž byli teď a to se nám nevyplatí jaksi. Takže půjdeme dát tady kladivo, nebo sekeru. A chci dodělat tu sílu jako. Proč to vůbec nedává si? O, ale přibývá to strašně rychle, co to je jako. Hlavně ta agilita přibývá nějak rychle a přitom tu agilitu vůbec nemám vylepšenou na to, aby se vylepšovala rychlejš. To mám zatím jenom u té stamina strength, že jo, o 15%. U té agility se mi se nedává, takže je to docela zvláštní. A hlavně je hustý, že tady můžeme prostě trénovat jako non-stop. I když zatím se zdá, že prostě to vypadá, že se nedostaneme tam jakože dál, než jsme byli doteď. V těch statech. Teď půjdeme dovnitř a promluvíme si s Pavlem a půjdeme fightit. Půjdeme tady rozbít nějaký rusáky, nějakýho Putina. Hele, takže teď jdeme proti Filozofrovi, zase proti nějakému jeho kámošovi, ale ten už má docela velkou agilitu, takže jako to už bude trošku lepší, no. Takže jdeme tady to. Dokonce tam nějakou baletku, nebo co to tam bylo dole, má pěkně baret. A taky dostane to, jako se nebudeme obávat. U dalšího bych očekal, že bude mít velkou sílu, což taky nebude problém, protože větší sílu než mi nebude mít. A jestli jo, tak bude mít zbytek strašně malý, takže dostane prostě. Hele, a my spadneme normálně. Jak je to možný? On nám docela dává filozof nějaký, ten se nezdá. Tady to tam necháme. A skipat tak, jak, no musíme to nechat takhle, jak to je prostě. Musíme to takhle nechat. Nic lepšího mě proti němu nenapadá jako. Nic proti agilitě už asi nemáme, ale dali jsme dokonce nějaký dvojitý punch, což nechápu, jak jsme udělali. No ale už ho uhoď. Už ho uhoď. Znova. A tady potom kole dáme pryč skipat a dáme si tam nějaký box, jestli to nedáme a dáme, takže to je jedno. Ale když jsme to nedali, tak bych si dal nějaký box asi ještě. A my jsme ho už dorazili, protože to by nějaká energie nějak moc ani nevadila. To jo, a teď jsme jako docela dostali už trošku. O, získali jsme jeho respekt. Jo, teď můžeš říct všechno. Takže tady je všechno, co potřebuji vědět, to jsem lalalala. Takže prý nás hodně miloval a jeho láska ho stála život. A teď se nám ukáže nějaký příběh, ok, takže to je ten náš otec. Takže budeme protektit Mirailo na všichni jeho sílu. Můj otec se rozhodl, že to bude dobrý nápad to použít. Miloval mě. A bratra, hele, já mám bratra, to jsem ani nevěděl. A rozdělil ten medailon, tak to je kokot. A každý mu dal polovinu. Protože nemůže dát takový silný medailon dětem a že ještě nevíme, jestli ten rozdělený vůbec funguje.
a že si to musí vzít od něj zpátky. Jenom přes moji mrtvolu. A až moji syni vyrostou, tak budou, a teď je mrtvý. Takže ho zabili. John zabil mýho otce a nebo byl z toho obviněný. Ale prý, že je nevinný. A tady ten se rozhodl, že půjde někam pryč. OK. Takže potřebujeme porazit Ivan Gýfa, to jsme ji viděli, to je velký prase. Každopádně teď si musíme najíst a půjdeme spát. U Benja, nebo Banjo. Na nějaký kytárky, tady se vyspíme. Tu, hele, tady je úplně jiný song prostě, jak jsme v té nový krajině tady. Takže jdeme cvičit, skončí den a budeme cvičit ještě další den a pak půjdeme na fight. Tak půjdeme na fightík. A dáme už na prdel Ivan Gýfovi. Proti tomu teda teď nepůjdeme, ale jako to je jedno. Zatím bojujeme jenom proti jeho nějakým filozofickým kamarádům, to má docela zajímavý kámoše. Jsou samý filozofové a poeti a já nevím co. Teď budeme bojovat proti nějakým spisovateli, nebo já nevím. Ivan Puškin. To taky zničíme, nebo potom půjdeme proti Putinovi, no kdo ví. Uvidíme. Tak teď dáme boxík, který je nějaký lehkej. Hele, agilitu jsme vytáhli na 7 dokonce, tak to je docela libec. Takže to bychom mohli staminu a sílu dát na... Teda staminu na 8, sílu dát na 11. I když na staminu tady jako nic moc není. To jako buďme upřímní. Tak a teď jako co no? Na staminu tady to. Tady to je na agilitu a staminu. Takže to si dáme na chvilku a pak půjdeme ještě sem na sekeru. Tak, jdeme na sekeru ještě na úplně malinkou chvilku, ať máme už na... Tyjo, ale tady z toho není vlastně síla, tak to není nic. Já tu sílu chci dodělat, ale jako... Tak, jdeme sem a jdeme si povídat zase. Hápko už máme plný, takže na pohodu. Aha, takže prý bude připravený brzy, takže ještě nemůže, protože je posraný. Asi viděl, jak tam ten dostal na prdel, ještě sníme pirošky. Tyjo, a ten tam toho dělá, ty vole, to doufám, že mi nechá něco jako do toho města. Tak jdeme na hrazdu. No ztratili jsme to nádherně teda všechno, jako to musím říct. A počkej, toho sněholáka jako nemůžeme rozjebat nebo něco, nemůžeme. Tak jdeme sem, to je na sílu myslím ještě i, jo je, takže dobrý. A na staminu, takže to je něco jako dřepy. Jakože jenom, když to bereme podle statů, samozřejmě, že to není nic jako dřepy. To sklid. Zase to uklidníme tady trošku. Tak, staminu bychom, teda sílu bychom měli, teď půjdeme na staminu sem. A trošku agilitky taky. Tyjo, ale už to bude mít na 8, já už to chci fakt locknout. Ale to na to potřebujeme ještě 75 pointů. A pak to můžeme udělat, že jo. Tak, super. A teď můžeme jít fightit, doufám. No, jsem připravený, prosím tě, neser. O, hele, medvěd, takže jdeme proti Terimu konečně. Hele, když dostane knockout, tak, ale tak to je špatný, no. Tady to si dáme pryč, to je blbost. Tak to nebudeme dávat asi to proti tý stamině, to asi nemá cenu. A dáme sem prostě close line. To asi jako nemá cenu dávat něco proti té stamině, protože on by strašně padal a potom by získával strašně moc té energie zpátky a to nemá cenu, že jo. On dostane na prdel takhle, když pojeme v pančích prostě normálně. Oh, easy. Ohoho, medvěd, prosím tě, jako zalez zase do nějaký té svý díry. Small bear, jo. Ale strašidelnej nebyl, jo. Scary jako OK. Když jsme neviděli jeho ex. Takže další budeme proti Ivan Gýfovi, to je další medvěd, takže jednoho medvěda už jsme zvládli, takže myslím, že dáme i toho druhýho. Jdeme zase cvičit teda. Nemáme tady nějak moc ani na výběr.
Počkej, jo, tady vlastně, to jsou dřepy, dalo by se říct, takže si dáme tady něco na staminku. Staminu chci dát na 8. A sílu dáme zase na 11, že jo. Tak, zbývá nám 5 minut, takže porazíme Ivan Gifa a půjdeme. Půjdeme, ukončíme díl. Doufám, že nebudu muset spát, že nám to ještě vydrží na tenhle den. Jo, ale on stejně nepůjde ještě dneska. Počkej, tak půjdeme spát. Teď se vyplatí jít spát už teď. Aby jsme mohli celý další den cvičit a aby jsme ho neprospali, protože stejně za ten den ztratíme nějaký ty staty, takže nemá smysl teď si je získávat. Takže když si vyspíme, tak sníme pyrožek jeden. Tyjo, ale kolik tam toho je? 15 borušťů, prosím tě, dej mi aspoň 5 nebo 10 domů. Prosím tě. To by se nám hodilo. Teď tam máme ještě těch 6 poušnů vlastně v té ledničce, doufám, že na to tam někdo nesežere mezi tím. Je, hele, a musíme si promluvit vlastně s Adrianou, tý chcípnu ten bratr, že jo, tak to uvidíme, co nám řekne. Třeba jaký začne cvičit, protože se bude chtít pomstit, nebo já nevím co. No i když už nebude moc, protože to Ivan Gifa mi sejmem, že jo. Takže to jako asi nepůjde, no, kámo. Tak, a teď půjdeme zase sem na pilu. Rozpilujeme to tady a budeme mít 11 a 8. 8 chci ještě získat, prosím vás. Ne, ono to půjde jenom do síly najednou. Najednou, když ji tolik nepotřebuji, tak to půjde jenom do síly, no to je libec. Zkusíme jít teda, jestli můžeme jít proti tomu Ivan Gifovi. Aha, takže prej nemůžeme, ježiš, to si děláš srandu. Takže úplně zbytečně jsme teď... Teď zase ztratíme všechno, ty vole. Tak kolik toho ztratíme, prosím tě. No, tolik jsme toho nestratili, to není zase tak hrozný. To vytáhneme hned zpátky, ještě získáme navrch něco. Možná bychom ještě další den neměli cvičit, nebo vlastně dneska. A teda cvičit, neměli bychom fightit a cvičit ještě zítra. Aby jsme se vymákli ještě trošku víc. Jdeme na pilu zase. Ty, když řeže, tak je to takový uklidňující, ty, takový zástupe lehký. On prostě jezdí na jednom místě, to má nějaký, já nevím co. Zaseklý a ani o tom neví a prostě se s tím nesere a jede dál. Ale když jsme to dali na 8-8, tak bych byl fakt rád. 12-8-8, libec. Jestli se nám to povede. Jo, takže teď si musíme rozhodnout. Jo, uděláme to tak, jak jsem říkal. Takže, dáme si boršť a jdeme ještě cvičit jeden den a pak půjdeme proti Ivan Gifovi. OK, takže mi tady někdo stolkuje u dveří, ale to je úplně jedno. Takže dáme ještě hrazdu a pak půjdeme proti Ivan Gifovi. Dáme pilu. A spát už asi nepůjdeme, na to kašlem. Dáme si tam jenom nějaký jídlo a půjdeme už. Už půjdeme. OK, ještě nějaký box. A 12.8 asi nestihneme, budeme mít prostě 11.8, ale to je jedno. To nějak zvládneme na pohodu. A jdeme teda proti tomu Ivan Gifovi, ještě stejně nažerem. Ono to teda je úplně jedno, ale to je jedno. Si dáme jako. OK, myslíš, že jsem připravený? A jdeme proti Ivan Gifovi, je to tady. 13, 10, 9, to si děláš prdel. A co tady má za perky? OK. Tak to není moc dobrý tohle. Takže čím méně zápek bude mít, tak tím je silnější, takže to je úplně na hovno. Tak počkej, tak dáme si... Zkusíme to bez toho skip ataku tentokrát a dáme si tam...
Knee Crush. Dáme si tam Knee Crush. Uvidíme, hele, kdo to jsme, v nějaký díře, tam Putin na nás kouká. On prostě dostane. Jo, to jako mělo být to, jo. Tady to zabilo Roje předtím, jo. To nám dalo pryč jenom 20 hápka. Ale zase spadnem, no, ale to je jedno. To je kvůli tomu skipataku, který nemáme. A my to dáme i bez toho, teď ho ufajtíme už. Easy, už ji dostal na prdel. Takže jsme vyhráli úplně easy, nějaký Ivan Gief tady, nevím, co to je za zvíře. To byl už trošku větší medvěd, no. Jo, a teď jsme určitě dostali medailon, wow. Takže teď musíme vrátit do města, aby jsme našli vraha našeho otce. Hele, jsme dokonce v novinách, prý to tam čet. Jo, takže máme teprve polovinu medailonu. A že ta druhá polovina musí být taky někde a to nás dovede k vrahovi našeho. Jo, hele, a dokonce se mu povedlo. Dokonce se mu povedlo najít našeho bratra mezi tím, co jsme byli v Rusku, protože je někde tady za řekou, nebo co, prý nosí černou kuklu. Jo, ve warehouseu, tady. Ale tam je teď nepůjdeme, tam se podíváme v dalším díle, jako za sledování, dejte like, sub, sdílet a ještě teď novinka, zkoušíme něco, budeme měnit teď hodně ten channel, takže bychom potřebovali, abyste dali ten, abyste se nás dali do kruhu na Google+, prostě dejte follow na Google+. Nějak to tam rozklikněte, on je tam myslím i odkaz v popisu videa, teď už si nejsem jistý, každopádně děkuji za sledování a čau.